Posloucháte podcast Business Nářez, já jsem Daniela a vedle mě je Lucie. Společně rozkrýváme tajemství českých podnikatelů a přinášíme vám jejich životní příběhy. A naším dnešním hostem je Lenka Novotná. Já tě zdravím, Lenko, ahoj. Ahoj, Lenko. Tak já tě u nás zdravím a představím tě našim posluchačům a divákům. Lenka Novotná je spolumajitelkou firmy Plastia. Tu založila společně s manželem před 33 lety. Lenka je inovátor, nadšenec pro design, což se propisuje jak do fungování firmy, tak i do celého jejího směřování. Lenko, 33 let. Byla jsi někdy zaměstnancem nebo jsi rovnou už byla podnikatelem? Bohužel, nikdy jsem nebyla zaměstnancem. Bohužel? Bohužel, bohu dík. Cítíš to jako plus nebo jako handicap? Já si myslím, že bych nebyla dobrý zaměstnanec, protože já mám ráda si dělat věci podle sebe a ráda si organizuju čas a motivaci a s těma věcma svýma si pracuju ráda sama. Ale zároveň to cítím vlastně jako handicap, protože se mi těžko vžívá do kůže našich zaměstnanců a vlastně jim možná někdy rozumím trošku míň. Mně se líbí, že říkáš, mám ráda dělat si věci podle sebe, ale ty vlastně firmou vedeš spolu s manželem. Takže jak to hledáváte dohromady, aby to bylo podle tebe, ale vlastně i podle manžela? Já si myslím, že jsme oba dva výrazné osobnosti, jo? Oba dva jsme individuality. A chvilku nám trvalo, než jsme si vlastně ty úkoly rozdělili, že vlastně dneska už máme každý to svoje, staráme se o to svoje a už tam nepotřebujeme vlastně, na začátku tam byly trošku spory diskuze. A války, trošku diskuze tam byly a pak jsme si vlastně vykolikovali každý ten svůj prostor a tam se pohybujeme. A jak to vypadá v reálu? V reálu to vypadá, že se třeba nepotkáme přes den skoro, kromě porady. Děláme každý ve své firmě. A jaký jsou tvoje kompetence v rámci firmy? Já se starám o marketing a o vývoj. OK. A teď jsme možná úplně brutálně přeskočili do toho, co se děje teď. A 33 let si zaslouží v podstatě asi nějaký nějakou, provedení tou cestou. Provedení tady tou časovou osou. Jak to vůbec vzniklo? No, uteklo to jako voda. A možná už si něco z toho nepamatuju. To špatný si určitě nepamatuju. Má to si hlavně to dobrý. My jsme začínali v obchodě, vydrželi jsme obchod s látkami a s kabáty, které byly prolezlé moly. Kterých jsme se museli zbavit, museli jsme vyprodat, což byl velký úkol. Bylo to hlavně proto, že já jsem svou původní profesí textilák, takže manžel tak nějak předpokládal, že tomu budu rozumět a budeme to umět spolu rozprodat. Nevím, jestli se to podařilo úplně. Tam vznikla ta první diskuse možná. Tam vznikla. No, myslím si, že některé ty kabáty, takový ty velikost 56, měla, protože nám hodně pomohly na začátku manželovi rodiče. Takže si myslím, že takový ty kabáty 56, 60 tam měly ještě po 10 letech nahoře doma uskladněný, protože jsme nevěděli, co s nima. I s těma molama. I s těma molama, bohužel, ano. To tam máme do dneška, si myslím, díky tomu. Kde to vlastně bylo, ten obchod? My jsme začínali na Vysočině ve Žďáře nad Sázavou a byla to vlastně partyová prodejna u nádraží. A ten Žďár zůstal dosud? Nebo kde vlastně teď sídlí Plastia? My jsme ve Žďáře nezůstali. My jsme vlastně, když manžel asi po 5 letech podnikání přišel s myšlenkou, že si postavíme fabriku, tak šel na úřad. Tenkrát ještě nebylo něco jako průmyslové zóny, podpora podnikání. A když tam přišel, tak starosta tehdejší řekl, že se syn starého Novotného zbláznil, že jako chce stavět fabriku, že jo? Takže šel, vyrazili do několika vesnic okolních a v Novým Veselí vlastně je vlastně celou dobu, co si pamatuju, jako velmi pragmatická, rozumný vedení starostové. A ten mu normálně nabídl za rozumný peníze pozemek pro výstavbu. Takže jsme skončili tam, kde byl rozumný starosta. Tohle je na mě moc rychlej skok. Takže jak jste se dostali vlastně od obchodu s látkami, textilem, oděvy k Plastii? My jsme v celé naší životní a podnikatelské cestě měli hodně velké těžké věci a pády. A pak jsme tam měli jako spoustu štěstí. A jedno z těch štěstí bylo, když jsme začali prodávat domácí potřeby. Měli jsme tam vlastně květináče, konvičky, měli jsme tam samozřejmě misky, lžičky, ještě takový ten sortiment toho domácího zařízení. A měli jsme tam samolepící háčky. A to byla taková, jestli si vzpomínáte, to byla taková kostka zabalená v alobalu, hrozně to smrdělo.
a bylo to nalepené na takým samolepicím háčku, se to lepilo v koupelně. A nám se pořád ty háčky ztrácely. Já jsem si toho všimla, že nám lidi pak chodili reklamovat, že tam chybí ten háček. A já jsem si říkala, proč? No a pak mě asi logicky došlo, že to je nějaký nedostatková věc. Takže jsme začali pídit se potom, kdo to vlastně vyrábí a jak bychom se k tomu mohli dostat. Tenkrát vlastně existovaly takzvané družstva, jo, i zemědělské družstva měly přidružené výroby. A v jedné takové přidružené výrobě ty háčky vyráběly. Jinde vyráběly ty náplně do toho. My jsme si tam zajeli, domluvili jsme se s předsedou, že vlastně od něj ty háčky začneme nakupovat. A v Německu jsme si na to sehnali ne takový ty oblízovací, jak s tom jsou oblíznout, aby to drželo, ale sehnali jsme na to vlastně klasickou 3M samolepku, tenkrát velmi populární. A my jsme vlastně jako první kapitál, na kterým jsme potom rostli, udělali vlastně tak, na takových věcech, že jsme objevili nějaký jakoby díru na trhu, nějaký nedostatek a ten jsme velmi rychle, flexibilně zaplnili a nabídli. Takže objevovali jste díry na trhu tím, co vám kradou? V podstatě to bylo. V podstatě ano. Když se něco krade, tak to znamená, že je to zájem. Že? A nebo se to třeba dobře nekradli všechno, že? Takže třeba se to dobře prodávalo, ty věci. Jo? Takže měli jsme velmi úzký, což dneska nám velmi chybí jako výrobcům, ale tenkrát jsme měli velmi úzký kontakt vlastně do retailu. Jo? Velmi přesně jsme věděli, co ty zákazníci chtějí, v jaké podobě těch chtějí. Když bylo potřeba, tak jsme se doptali. Jo? Takže to byla jako velmi dobrá doba v tom, že jsme skutečně měli úzkou vazbu na retail. Proč to teď už tak není? Protože nemáme obchody. No, nemáme vlastně vlastní obchod a ten obchod, který děláme, tak ho děláme přes někoho, přes distributory, přes velkou obchody, přes naše zastoupení. Jo, ale nemáme vlastně, kromě e-shopu, nemáme vlastní kamenný obchod. A ten e-shop nemá tu vypovídající hodnotu ten pro vás? Ten e-shop je určitě nějakou má, ale pro mě vždycky já velmi miluju interakci s lidma a pro mě ty rozhovory a to mluvení, to ptání se těch lidí pro mě bylo vždycky velmi důležitý a velmi jakoby podnětný. To mi velmi chybí dneska. No a kam se vyvinul ten sortiment? Tak máme háčky, víme, jak to začalo a jak to bylo dál? Díky tomu obchodu jsme zjistili, že tady na trhu velmi chybí květináče. Vozili se tenkrát z Itálie. Rozdíl vlastně mezi cenou italskou a naší byl velký, že my jsme neměli takovou kupní sílu, takže my jsme dokázali tenkrát, když jsme si nechali udělat formy a lisovat to někde, tak jsme se dokázali dostat třeba na polovinu i třetinu ceny. Jo, což byl zase další zdroj jakoby kapitálu, který potřebujete pro další rozvoj. Takže vždycky tady ty objevení toho nedostatkového zboží a rychlá jakoby flexibilní náhrada nám velmi pomohla v tom získat vlastně peníze na další rozvoj. Byly to květináče, pak jsme třeba objevili rozprašovače, které velmi chyběly na českém trhu. Zase jsme si sehnali u nás výrobce, v zahraničí jsme si sehnali na to ty hlavice vlastně. Zase stejný model jakoby. A ten, kdo většinou ale v tomhletom sortimentu bývá rychlý a cenově konkurenceschopný, bývá Čína. Jak to řešíte? Jak vlastně bojujete s Čínou? Tenkrát naštěstí, když jsme začínali, to byla unikátní doba. Tenkrát ta Čína nehrála takovou roli. Možná ty první záblesky. Dneska samozřejmě Čína je velký konkurent. Samozřejmě i zničila ten náš původní obor podnikání, to byl textil, takže já jsem vlastně, byť jsem vystudovaný textilák, tak pravděpodobně si nemyslím, že se tomu někdy vrátím, právě přesně z tohohle důvodu. A tady je vlastně takový paradox doby, kdy, a paradox jako pro mě třeba, ta plastikářská výroba tady u nás přežívá, výrobci našeho typu a i naši vlastně konkurenti v Evropě všichni dobře fungují a je to proto, že stroje stojí velmi podobně v té Číně, ropa, materiál vlastně stojí také velmi podobně a ten rozdíl v lidské práci u té strojové výroby není tak velký. To znamená, že oni nedokážou ty naše produkty vyrobit o tolik levněji. O něco ano, ale to něco ano vykompenzuje vlastně doprava sem, protože jednak zdražila doprava, jednak se na to čeká, na to zboží. Takže vlastně ve výsledku oni nedokážou nabídnout lepší obchodní podmínky než my čeští výrobci. Je to velký unikum tady v tom našem oboru. Wow. A je to hlavně u věcí, které jsou vlastně celý z plastu. Jakmile už tam přidáte do rychlované konvice, která je celá z plastu, už se vlastně montuje ten elektronická část. Jo? A tam už vlastně ta výhoda klesá. Takže to, co je vlastně skutečně strojová výroba tady, tak se stále vyplatí samozřejmě
to, jakým způsobem bude teď se zvyšovat nároky na plasty, bude tam zvyšovat se administrativa, budou se možná platit i nějaké vlastně poplatky při vstupu. Je možný, že částečně o tu výhodu přijdeme, z čehož samozřejmě nemám úplně radost. Hmm. Jaký byl ještě potom další vývoj toho sortimentu? Skončili jsme u květináčů. Co je teď třeba takovým tím hitem posledních let? My jsme od začátku se profilovali jako inovátoři. Ostatně ty naše charaktery mého manžela jsou inovátorský. Oba dva máme ty charakteristiky personální. A tím pádem jsme nikdy nechtěli mít ohromnou velkou firmu. Vždycky jsme chtěli mít firmu, která určuje trendy nebo je v něčem napřed. Takže jsme třeba před 10 lety identifikovali určitý příklon mladé populace mladých lidí k environmentálním vlastně otázkám, k vlastně snaze chránit planetu, starat se o zdroje. Takže před 10 roky vznikl náš dnes nejúspěšnější produkt, a to je vermikomposter, který také vznikl trošičku náhodou. My jsme vyhlásili veřejnou soutěž na stoličku na terasu a přihlásili se nám krásné návrhy a mimo jiné tam přišel velmi dobrý návrh od pana Pelcla. My jsme si potom udělali podrobnější analýzu a zjistili jsme, že bychom vlastně nedokázali nábytek prodávat, jo, protože jsou to specifické distribuční kanály u nábytku, musíte tam mít určitý postavení na tom trhu. Takže jsem přišla s myšlenkou, že tu stoličku na terasu předěláme na kompostér. A to jsem zavolala panu Pelclovi. Jak to tak jako člověka napadne, předělat židličku na kompostér? Nechcete vidět ten jeho výraz. Není nic horšího pro umělce, když mu někdo řekne, že mám předělat svoje dílo. Mm-hmm. Ale byla to zase shoda náhod. My jsme tenkrát vydávali časopis Made.cz, kterým jsme psali o tom, jak inovovat vlastně v oblasti designu. A vedla nám ho redaktorka, která mě seznámila s organizací Kokoza, která tenkrát měla kompostér, který byl ze dřeva. A oni si mi velmi stěžovali na to, že vlastně, když to navlhne to dřevo, tak jak se dřevo už obvykle chová, tak se jim ten kompostér rozpadne. A já jsem dostala takový ten takhle večer, jedete autem, že jo, už jako přemýšlíte si ten stav flow, tak mě napadlo takhle při ty večerní jízdě někdy mezi Prahou a Brnem, že bychom s ty stoličky mohli udělat kompostér. No to jsou takový ty náhody, takový ty věci, které vás napadají, intuice možná, nějaký signál zhora. Mm-hmm. A z toho se stalo nejúspěšnější? Dnes je z toho náš vlastně nejexportovanější, nejúspěšnější, znají nás podle toho vlastně produktu prakticky po celém světě. Dokonce všechny kompostéry, které vlastně vznikly, tak z toho našeho kompostéru mají nějaký prvek. Buď to je to barva, nebo jsou to dřevěné nohy, nebo je to trošku design. A je hrozně zajímavý, když vytvoříte takovouhle ikonu, tak vlastně jako lidi se i docela ostýchají ji kopírovat. Takže vlastně nemáme v tehle moment identickou kopii. Jo, ale je to zřejmě tím, že nás znají a znají i to, že je to ta Plastia, ten Urbalife, což je naše značka pro ty prémiové věci. A oni vlastně, ty lidi vědí, že v momentě, kdyby to nabídli oni, že by vlastně, tam je to prostě úzce napojený na tu značku a na tu filozofii, která kolem toho je budovaná. Tak to je určitě váš velký benefit. Prosím tě, prodáváte tomu i ty červy? Živý materiál neprodáváme jednak ze sanitárního důvodu, protože se to samozřejmě nedá vozit do zahraničí. A potom je to vlastně živej tvor, takže se velmi těžko vlastně posílá nebo přepravuje. Kolem kompostování je velmi zajímavá komunita po celém světě. Jsou to vlastně lidi, kteří ty kompostery mají a ty násady těch žížel si vlastně sdílí komunitně. Jo? To velmi specifické, je to vlastně jako niche market v podstatě ještě stále. Jo? Velmi výklenkový trh, ale máme v něm velmi, velmi vysoký podíl. To mě činí, co mě dělá radost. Promiň. Tak já, jenom jedno tak číslo. Pojď. Do kolika zemí vlastně vyvážíte všechny tyhle výrobky? My to vždycky počítáme ne za celkovou dobu, ale za rok, takže někdy loni a letos to bylo nějakých 55 zemí. Wow. Mě tam zaujala věc, která se v téhleté branži, a nejenom v téhleté, jako velmi často opomíjí, a to je právě design. Jo, kdy my koukáme na tu funkčnost, když člověk jde a něco takového si pořídí, tak málo kdy vlastně o tom přemýšlí z pohledu toho designu. Jak moc velkou roli ten design hraje a vůbec jak patří do celé té vaší filozofie? Tak pro mě osobně to je samozřejmě velmi osobní záležitost, protože ta moje profese byla vlastně textilní konstruktor, ale svým způsobem to byl návrhář, protože jsme si navrhovali věci, takže mám
k estetice a k designu velmi úzký vztah. A já jsem to vlastně identifikovala jako, pokud se na to zaměříme a dlouhodobě budeme konzistentně s ním pracovat, takže to může být vlastně diferenciační, konkurenční faktor. Mm-hmm. A je? Já si myslím, že postupně jsme se vyprofilovali tak, že když za námi chodí naši zákazníci, tak už dneska tu estetiku tam hledají a říkají, mm-hmm, ano, my si to můžeme koupit v Polsku, my si to můžeme koupit v Turecku, ale u vás víme, že to bude ten design bude nadčasový, zároveň bude odpovídat tomu, co v současné době v tom interiérovém designu funguje. Takže už nás vlastně i díky tomu vyhledávají ty zákazníci, že vědí, že to bude vlastně, že se pravděpodobně trefí u svých zákazníků do jejich stylu a myslím tím zákazníky střední a vyšší střední třídu. Jak vlastně probíhá takové designování? Vezmete nějaký klasický výrobek a ten vlastně přetvoříte do toho duchu firmy, doby? Náš vývojový proces je možná specifický. Myslím si, že velmi málo firm, jednak samozřejmě v České republice je velmi málo firm, které dělají finální produkt v našem oboru, to se myslím, si myslím spotřební zboží. A my jsme si vlastně vyvinuli za posledních asi 7 let metodu, která vychází z design thinkingu. Možná to budou lidi znát i podle názvu třeba Double Diamond, což je inovační nástroj. A je to vlastně nástroj, který umožňuje vyhledávat příležitosti, inovace a ty potom vlastně procesně systémově aplikovat. Takže v našem vývoji hraje velmi velkou roli výzkum. Velmi dobře zkoumáme jak zákaznické potřeby, tak trendy. Zkoumáme vlastně i právě ty mezery na trhu, potom zkoumáme vlastně a testujeme charakteristiky toho produktu, hledáme vlastně u konkurence, u všech konkurenčních produktů, když si děláme analýzu, tak hledáme, co ty konkurenční produkty nemají, a nebo když je to většinou dneska na trhu se každý produkt vyskytuje v různých cenových hladinách, různé positioningy. A my hledáme třeba, který positioning je nejméně vlastně obsazený produkty, nebo jsou jakoby nejméně vybavený těmi funkcemi uživatelskými. Že hledáme přesně tam, kde na nás bylo to místo, protože nás vlastně ani nebaví, ale ani nechceme vlastně válčit se stejnými produkty. Jo? Vlastně nás to asi nebaví, když to řeknu takhle. Jo? Vést ty války. Radši si jdeme svojí cestou, a už je tam zase ta myšlenka, jít si svojí cestou, neprace s ostatními, ale dělat si ty věci tak, jak chci, a dělat si ty věci a třeba i tam přinést inovaci nebo přinést tam něco, co tam nikdo předtím neměl. Jo? Být takový vlastně pionýři, být takový inovátoři v tom, posouvat ten obor, posouvat ty hranice. Mě to baví, já si myslím, že mého muže taky. A myslím si, že i moje lidi. Ty vlastně zmiňuješ i průzkum trhu, což je něco, co se občas i na našich mastermindových bordech zmiňuje a mnohdy je to hodně podceňované. Tohle to byla vždycky vaše strategie, vlastně nejdřív udělat kvalitní průzkum, kvalitní vlastně vůbec... Ono je to propojené. Vlastně nedá se oddělit kvalitní průzkum trhu od potom kvalitního marketingu. Vy pokud skutečně vyzkoumáte nějaký zajímavý parametry, které tam konkurence nemá, tak je musíte vlastně velmi dobře zkomunikovat. My jsme možná na začátku trošku dělali chybu, že jsme se hodně soustředili na ten marketing, ale v tom marketingu potom, když tam není zatím ta hluboká znalost něčeho, co pro toho zákazníka má hodnotu, tak potom v podstatě jenom jakoby nabízíte bílé je bělejší. Jo, já to nechci takhle říct, ale nabízíte vlastně vlastnosti, které tam mají jiní. To mě vlastně nebavilo, proto jsme se soustředili na obě ty fáze. Ono je na to, existuje na to vlastně dokonce, jmenuje to Smile Curve, jako křivka úsměvu, na kterou přišel vlastně zakladatel firmy Acer, když se pořád kladl otázku, proč jeho produkty se prodávají levněji než americké. Tenkrát, když začínal Acer. A přišel na to, že přidaná hodnota se generuje samozřejmě v tom marketingu, kdy se to dobře zkomunikuje, ale úplný začátek musí být tam, v tom vývoji, tam, kde se objeví ty uživatelské hodnoty, ty charakteristiky, že jo, vlastně ty věci, které ten uživatel potom ocení, jo? Ten value proposition, co to jmenuje. Nechci používat úplně ty cizí výrazy, abych nemátla posluchače, ale je to vlastně nějaká hodnotová nabídka, která se tam objeví a která se potom musí dobře zkomunikovat. Takže pro nás existuje i vědomí, že jenom samotný výrobě se vlastně ta přidaná hodnota nedokáže generovat. Jo, což je vlastně velmi často, to zaznívá, slyším to velmi často v médiích, pojďme generovat přidanou hodnotu nebo věci s přidanou hodnotou.
ale málo kdy tam zazní vlastně to, jak, že tam hrozně mi tam chybí nějaká osobnost, která řekne dobře, pojďme se soustředit na výzkum, pojďme se soustředit na to, jak se ty věci dělají, jak se zjišťují ty zákaznické potřeby a potom pojďme dobře kvalitně provádět marketing, který vychází z toho výzkumu. Tahle ta jakoby povědomí mi tady hrozně chybí. A když mluvíš o výzkumu, jak moc je ten váš trh náchylný na trendy? My hodně pracujeme s makrotrendy, protože další vlastně vlastnost, kterou vkládáme do produktů, je udržitelnost, jo, nebo nějaká nadčasovost. Takže se snažíme trošičku vyhýbat těm trendům v estetice, to znamená, letos jsou v módě proužky, příští rok budou kostičky. Ale určitě existují makrotrendy, to znamená, každých 10 let se nějakým způsobem objevují nové trendy. Je to nějaký well-being, je to nějaká relaxace doma, vlastně spojená třeba s období pandemie, vznikl vlastně velký trend práce doma a lidé si vlastně i to prostředí vytvářeli tak, aby se jim tam dobře pracovalo. No, takže je to jako takovej... Je to vlastně úplná změna paradigma toho, jak vypadá pracovní i domácí prostředí, jak se mění vlastně podmínky, kde žijeme, jak se mění náš životní styl. A to potom ovlivňuje i předměty denní potřeby, které používáme a jaké vlastně na ně máme nároky. A pokud se tohle podaří vlastně firmě výrobci včas zachytit, tak potom vlastně dokáže mít i konkurenční jakoby náskok nebo konkurenční výhodu. Ty jsi vlastně zmínila udržitelnost, což je taky teď téma posledních několika let, které tady rezonuje trhem a ekonomikou. Vy jste to už ale v podstatě aplikovali mnohem, mnohem dřív, než to začalo být trendem. Pro mě do jisté míry udržitelnost znamená v podstatě zdravý selský rozum, nebo takový ten přístup, který měli rodiče, prarodiče. To znamená neplýtvat zbytečně, šetřit zdroje, nevyhazovat, nekupovat si věci, které nepotřebuji. Kompostér sám o sobě je vlastně symbol udržitelnosti, protože v něm vlastně zpracujete veškerý bioodpad, který vznikne v domácnosti. Použijete ho znova na pohnojení rostlin, které máte. Takže většina těch našich produktů v sobě má vlastně už zakódovanou nějaký zodpovědný, ekologický, zdravý, zodpovědný přístup. Už v principu toho samotného produktu. Jak je to vůbec ve světě tady v téhleté oblasti vůbec Evropa? Domácí produkty nebo produkty pro domácnost, plastové výrobky, jsou na to nějaké veletrhy, jezdíte tam? Jaký tomu máte vztah? My jsme s manželem vždycky se drželi zásady, že jednou za 5 let je potřeba vyrazit do Ameriky, protože část našich výrobků vlastně vznikla jako inspirace v Americe. Je to hlavně proto, že tady ten přístup ekologický vznikl vlastně ve velké části, přičemž podotýkám v Severní Americe, částečně Austrálie. Takže vždycky, když jsme tam zajeli, tak jsme vlastně objevili ty trendy, ty nové věci. A zároveň jsme tam samozřejmě se jeli podívat i na veletrh. Navštívili jsme tam nějaký veletrh v našem oboru. A hodně často jsme tam našli jasně tu inspiraci pro nové produkty. Dneska už Evropa v tomhle to dohnala trošku, že už i tyhle ty veletrhy o trendech, o vlastně makrotrendech se organizují. Jezdíme na ně do Berlína, do Londýna. Velmi často sama někdy s kolegy alespoň jednou za 2 roky na takovou akci vyrazíme, aby jsme měli vlastně představu o tom, kam se posunuje obor, kam se posunuje vlastně životní styl, kam se posunuje retail. Jo, je prostě nutný se v tom orientovat. Pokud chceme být inovátoři, tak musíme prostě naprosto přesně vědět, co se kolem nás děje. A je něco, co třeba v poslední době tě překvapilo, co je nějaká novinka, která ještě není třeba tolik rozšířená a co nás čeká? Já mám trošku obavu, že v poslední době je takovej jakoby zvláštní chaos, ale nejistota, že vlastně jako nedá se říct, nedokážu v tom najít ty obrazce nebo ty paterny, ty vzorce, které jsem v tom viděla dřív. Řekla bych, že ten chaos jako skutečně dostupuje jako vrcholu. A už se v tom těžko hledá něco, kam vlastně tu firmu nasměřovat. Určitě je důležitý si uvědomit, že je tady nějaký nová evropská taxonomie, on se tomu říká Green Deal, ale obsahuje to v sobě jako řadu
dalších jakoby nařízení, legislativ a hlavně těch jakoby směřování. A je již velká část z nich už je implementována. A myslím si, že je jako velmi nezodpovědný nebo nerozumný se tvářit, že to neexistuje, nebo že tomu unikneme, neboť většina z těch vlastně věcí už je implementována do národních legislativ a bude nás ovlivňovat. A já si nemyslím, že bude tak rychlý a velký odklon od toho, co už je naplánováno. Mm-hmm. Možná bude v budoucnu, jo, s ohledem i na volby, jak dopadly, ale je to nějaký rozběhlej, rozjetej vlak, který se prostě nezastaví jenom tím, že se tam, jo, to jsou odhlasované vlastně věci, které jsou implementované do těch legislativ a nemyslím si, že to změní, takže bych určitě doporučovala, vím, že to nebudou asi posluchači rádi slyšet, hlavně z toho business jako sektoru, ale prostě je to věc, která bude definovat náš budoucí ekonomický život a ekonomické vlastně podnikání na budoucích 10 letech. A je potřeba si to taky sledovat a rozumět tomu, protože byť to vypadá jako překážky, a oni jsou to překážky, může to být skutečně i nadměrná legislativa, nadměrná byrokracie, ale z druhého úhlu pohledu jsou to určitě příležitosti a pojďme je nepropást, protože naši zahraniční vlastně konkurenti i klienti s nimi pracují, pracují s nimi dobře, pomáhá jim to, takže nebuďme vlastně jako malověrní a nebuďme jakoby zahledění jenom do sebe. Dívejme se kolem sebe a dívejme se na to, že i celá ta Evropa se posune tímhle směrem. Neutečeme tomu. Ty zmiňuješ vlastně úplně nové vzorce nebo ne tak čitelné vzorce. Možná to může být designu, možná to může být produktům. Jak se ti vlastně funguje jako majitelce firmy i co se týče plánování, co se týče vlastně nějakých předpovědí v tom, jaký bude biznes? Tak v chaosu se plánuje velmi špatně. Jak jsou nepredikovatelné vlastně věci, tak se plánuje velmi špatně. Takže my taková naše máme vlastně jednou za čtvrt roku, za půl roku máme strategické porady, kde si říkáme vlastně, jak se budeme chovat nebo jak budeme postupovat. Tak ten poslední vlastně nám, jsme se shodli na tom, že budeme teď velmi flexibilní a budeme velmi iteračně vlastně reagovat na to, co se děje. Budeme jako se snažit zkracovat ty doby rozhodování a reagovat prostě skutečně jakoby, jakoby na to, co se děje rychle. Takže zkrácením doby. Zkrácením doby a opravdu se jako přizpůsobovat a reagovat. Jo, moc neplánovat, protože si myslím, že to jako plánování bude velmi obtížné. Nebavím se teď o dlouhodobých věcech, to znamená, víme, jaký máme purpose, což je nějaký smysl firmy, na tom jsme se shodli. Víme nějaký dlouhodobý vlastně vize, ty jsme taky neměnili, ale bavíme se o střednědobých a krátkodobých plánech, který skutečně jsme připraveni všichni upravovat a adaptovat a flexibilně vlastně s nimi pracovat. My jsme možná nezmínili, ať si posluchači udělají představu, jak velká je vlastně vaše firma. Kolik lidí vlastně řídíš a jak to celé je? My jsme prošli relativně jakoby ta krize, která doplouvá i k některým dalším firmám teď, k nám doplula relativně brzo, před 2 lety vlastně. Takže my jsme vlastně z nějakých 110 lidí dneska na 70 i obratově, což může být vlastně i výhoda právě z hlediska ty flexibility. Ale myslím si, že jsme prošli jakoby tím údolím smrti, že už to máme za sebou, aspoň z toho, jak reaguje teď trh. A že už jsme našli nějaký ty růstový, vlastně ty růstové strategie, že už jsme detekovali a vlastně už se nám je daří implementovat a jdeme jako nahoru. Ale bylo to skutečně extrémně těžký období, ty poslední 2 roky. A musím říct, že vlastně odešli i někteří lidi, protože vlastně přestali věřit tomu, že vlastně jednak průmysl má budoucnost, že jako plastikařina má budoucnost a že obecně vlastně podnikání jakoby takový má ještě nějakou šanci jako na to. To mi řekni, jak to žena vedoucí takovouhle firmu, máma 3 dětí, celé zvládá? Tak já vlastně na to nejsem sama. Je tady vlastně vedle můj muž, kdy jsme si vybudovali nějaký silný, stabilní partnerství, kdy vlastně ič máme na některé jakoby vlastně drobné věci, nebo středně drobný, když to řeknu takhle, máme rozdílné názory, tak v těch jako bazálních věcech, těch základních věcech se shodneme. Jo? A zároveň stojíme vedle sebe a vlastně podporujeme se a mám to vypozorovaný i u ostatních dvojic, které vlastně podnikají, znám jich několik, takových podnikajících dvojic. A velmi často to je tak, že se jakoby chvilku jeden nese a druhý trošku jako odpočívá nebo prožívá nějakou krizi
a pak se to prohodí. Jo? Mm-hmm. Že si vlastně jakoby každý chvilku nese to břemeno. Je to třeba, je to mnohem těžší třeba pro ty muže, jakoby připustit si, že teď jako chvilku si musí jakoby dát třeba odpočinout si a třeba trošku začít přemýšlet o svých vlastních motivacích. Ale v momentě, kdy to jako dojde těm lidem, tak jakoby najednou to přijmou s děčností, že vlastně jsou dva a dva jsou vždycky víc než jeden. Zajímavý aspekt rodinného podnikání. Pojďme to trochu odlehčit. Jak moc využíváš ty vaše výrobky? Máš kompostér na zahradě? Jak to vůbec funguje? Je to vůbec i tvůj třeba způsob trávení volného času? My už máme jako vtip ve firmě, že vždycky, když mě něco chybí na zahradě, že si to teda za ty 3 miliony tu formu vyrobím, abych to nemusela kupovat. A jako skutečně řada těch produktů vznikla proto, že mi vlastně v domácnosti nebo v podnikání chyběla. Třeba naše miska na microgreens a víčko na kvašení, což je naše úplná novinka, vznikla proto, že jakoby my máme v rodině autoimunitní onemocnění, jako část rodiny. A tam je vlastně velmi vhodný jakoby podporovat tu léčbu nebo ten stav stravou. Jo, ať už je to dostatek vlákniny, nebo jsou to vlastně právě mikrobiální skladba, vlastně, kterou můžeme podpořit právě těma kvašenýma věcma. Takže vlastně třeba tohleto portfolio vzniklo na základě toho, že jsem, když dcera vlastně začala mít problémy před 4 roky, tak jsem jako bádala, co by mohla jako jí pomoct. Zjistila jsem, že to je teda vláknina a že to je vlastně takzvaný mikroflora, střevní mikroflora. Zdravá střeva se to říká jako lidově. Tak jsem prostě řekla kolegovi, že teda teď budeme dělat věci, které to podporují. Kolega chvilku mrkal očima, že jo? Ale pak to respektoval, řekl, ok, zní to dobře, zní to zajímavě, pojďme do toho. A vlastně se to ukázalo se to, že to já nějaký můj osobní problém, kterým já teď jako procházeli a který jsme hledali řešení, takže vlastně je určitá skupina jako lidí na tom trhu zákazníků, kteří vlastně mají podobný problém a vlastně jsme jim ukázali cestu, že takhle by se to mohlo řešit, jo? Že vlastně můžou si tyhle ty věci dělat. A to víčko na kvašení pro mě třeba osobně byl ohromný problém, protože jako musím říct, že tak 2/3 firmy tomu nevěřily. Jednak proto, že děláme květináče, že jo, a teď najednou víčko na kvašení. A když jsme vlastně ukázali těm lidem a vlastně jsme si i objednali paní, která jako vlastně nám vařila ve firmě, paní vlastně z Brna, Lenka Fotrová, nebo jsme potom udělali na biofachu workshop, kde jsme to ukázali, že jsme vlastně jakoby poloupali mrkev, nakrájeli zelí, dali jsme to do kvašáku a vlastně i ty věci, které vznikly, ty šlupky z mrkve jsme dali do kompostéru, tak jsme vlastně ukázali, že ty věci nejsou jakoby nahodilý, že to není výstřel do tmy, vykřik do tmy, ale že vlastně to portfolio je propojený nějakou vnitřní silnou myšlenkou, v tomhle případě teda ta pomoc lidem jakoby v tom nastavit si zdravý životní styl. A že to vlastně jako lidi pochopili a že to s nima rezonuje. Jo. Takže jako vlastně trošku náhodou a trošku jakoby i cíleně si jako definujeme portfolio a vlastně skladbu toho portfolia přes naše osobní vlastně nějaký výzvy životní. Zajímavý. Co ještě Lenka potřebovala domů? Teď mě chybí nějaký krabice na skladování. Aby jsme věděli, jaký bude startup, jaký bude nový sortiment. Tak uvidíme, jestli tohle propojím s květináčema. Ale zrovna vlastně i ten komposter byl jakoby součást mý potřeby hnojit si jakoby kvalitně. Už tenkrát jsem pěstovala. Já jako vztah k pěstování mám od jak živa. Moje máma učila přírodopis vlastně na základní škole. Takže já jsem vlastně strávala dětství mezi bicpanými sovami a takovými tím velkými plagáty, kde byly vlastně znázorněny třeba dvouděložní rostliny. Jo, takže jsem se asi 3 roky svého dětství vlastně dívala na tyhle věci a to se vám tak obtiskne do paměti, že vlastně jakoby do dneška mám vztah k těm. Někdo tam má zpěváky, hokejisty. No, já tam mám prostě někdo plagát s dvouděložnými rostlinami. A věc panou sobou, no. Bohužel je to tak, no. Pokud tě nestraší ve snech, tak je to naprostém pořádku. Lenko, děkuji za tohle ten vhled do tvého i osobního života. Já mám takovou poslední závěrečnou otázku, protože vy hodně plánujete, dokážete vidět dopředu, jste vizionáři, ty zejména. A jak ty vidíš horizont svých třeba 10 let? Já úplně neplánuju, že bych odešla do důchodu.
Já, jako když si to v hlavě rovnám, tak určitě bych ráda byla do až 70 let aktivní. Jo? To se říká, že člověk ještě má jakoby určitý mentální schopnosti, nějakou pohyblivost. Samozřejmě, když je zdravý, že jo? Zdraví je důležitý. Takže do svých minimálně 70 plánů nějakou aktivní činnost. Ať už to bude v téhle vedoucí pozici, nebo případně potom v nějakém supportu, vlastně, pokud přijdou do podnikání děti, takže budu vlastně v nějakým podpůrných činnostech. Ale určitě se chci věnovat designu, určitě se chci věnovat propagaci designu. Určitě mě hrozně mě baví propojování vlastně designu a právě udržitelnosti. To znamená dohledávat nějaké cirkulární jakoby věci, které můžou a kde se může uplatnit design. Takže teď jsme třeba ve spolupráci s Focus Vysočina, což je taková velká neziskovka na Vysočině a oni vlastně mají šicí dílnu. Tak jsme vlastně, jezdila jsem asi 14 dní mezi second handem v Chotěboři a mezi vlastně fabrikou, která má zbytky látek a vozili jsme si různé látky a s tou šéfkou ty dílny s Martinou jsme vlastně vymýšleli věci, které by se z těch jakoby odpadů už vlastně dali udělat a ještě dobře vypadaly. Takže se nám podařilo udělat sérii nádherných tašek vlastně z toho jakoby zbytkového materiálu. A tohle mě jako naplňuje a navíc si myslím, že to má jako smysl, jo? Protože ta cirkulární ekonomika potřebuje právě inspiraci, potřebuje příklady toho, jak ty věci dělat a hlavně, aby ty věci vypadaly hezky. Jo? Protože cirkulární ekonomika není o tom, že udělám jako hnědou nebo šedivou věc, která sice je udržitelná, ale nikomu se nelíbí. Já si myslím, že klíčový aspekt pro to, aby se prosadily tyhle věci, je, že umět z toho ty věci udělat takový, aby byly hezký, aby se lidem líbily. A samozřejmě, aby byly funkční, ale hlavně, aby se líbily. Jo? Protože prosazovat to přes odpor, přes tlak, přes nějaké jako příkazy, zákazy, to všichni víme z nás, jak reagujeme, na, když nám něco někdo přikáže nebo zakáže. Já bych byla radši, kdyby to bylo přes inspiraci toho, jak ty věci vlastně můžou být fajn. To je krásné poselství. To je úplně krásný závěr. Lenko, já ti děkuju za spoustu moudrých věcí, které jsi tady řekla, za tvůj nadhled, za to, jak se díváš na svět a jak to dokážeš dávat dál. Já vám děkuju za pozvání, dámy. A my držíme palce, ať vám to společně celá firma šlape, ať s manželem to dokážete takhle skvěle táhnout dál. Děkuju moc. Děkuji moc. Děkuju moc. Vážení posluchači, pokud vás Lenčin příběh zaujal a chcete poznat více takových inspirativních lidí, sledujte naše sociální sítě, podcastové kanály nebo webové stránky. Mějte se krásně a příště zase na viděnou nebo naslyšenou.